Tak, konečně jsme u toho poškození. Je tam vpředu nárazník, vpravo vpředu nárazník, exteriér nezařazeno, vlevo vpředu nárazník, vlevo vzadu nárazník, vlevo přední dveře. Takže to je úplně otloukánek. Uvidíme, co nám řekne prodávající, protože buď to o tom neví, a nebo o tom ví a bude nám lhát, a nebo to prostě přizná. No a vy jste teda neboural, jo? No, no. No, protože já jsem si to ověřoval, to auto, na takové jedné aplikaci a mi to našlo, že to je bourané. A já vím, že jsi zvědavý na to, jaké z těch aut jsem vybral a proč jsem si ho vybral a jestli jsem ho dovez zpátky, tak řeknu ti, že dovez, tady mám klíčky a celou dobu jsem ti tvrdil, že si hledám daily auto. A ono to, já vím, že lhát se nemá, ale ono to nebyla úplně až tak pravda. Hledal jsem daily auto, ale ne pro sebe. A pokud sleduješ i můj Instagram, tak jsi možná mohl 4 týdny zpátky všimnout Insta Stories, kde jsem psal, že hledám nějakou rodinu, která potřebuje auto a potřebuje k životu, ne jako nějaký další luxus, jakože třeba druhé auto do domova nebo tak, ale potřebuje to auto k tomu, aby si nějak usnadnil život, aby mu to pomohlo a napsal vás strašně moc, napsal vás stovky a já jsem všecko pročítal, nebo snažil jsem se fakt všecko pročítat, odkládal jsem si všechny ty příběhy nebo ty situace, které jste mi psali a pořád jsem z toho necítil úplně to, co jsem hledal, tak jsem dokonce volal i do různých dětských domovů a tak jsem se ptal. No a potom jsem ovolával ještě známé a nahrál taky stolíčka a volal jsem i mojí kamarádce Terči, ta nahrála stolíčko a ozvala se jí jedna rodina, jedna paní, nebudu se tím říkat, nechci to prozradit, a ozvala se mi s tím, že si myslí, že tenhle člověk si to zaslouží, tak jsem jí volal, ptal jsem se na celý ten příběh a už jenom po tom telefonu jsem cítil, že to je ta správná osoba, která by měla dostat auto, které jsme vybrali a dostane ho od nás, no však uvidíš sám. Každopádně já jsem strašně moc rád, že mi s tímhle pomohl Car Vertical, protože vlastně s ním spolupracuju už dlouhodobě a řekli, že mi pomůžou udělat nějaké velké video, tak jsem se rozhodl, že udělám takovouhle šílenost a díky jejich portálu jsem si mohl zkontrolovat ty auta a sám si viděl, že někteří lidi říkají věci, které nejsou ani pravda a proto je podle mě dobré, než si pro to auto jedeš, i když je to auto za méně peněz, tak se na to podívat a máš třeba skvělý argument k tomu stáhnout cenu nebo zjistit vůbec, že to auto nechceš, protože je to třeba celé zbourané. A díky Car Verticalu jsme mohli vybrat to nejlepší auto, které bude skvěle sloužit. Tak jo, klíčky mám nachystané a před chvíli přijel člověk, kterému to auto budu dávat. To auto je tady schované. My jsme na tom autě, krom toho, že se jenom koupilo, tak se na něm udělal kompletní servis, udělali se tlumiče, udělal se tam prostě spousta dalších věcí. Připravili jsme to auto tak, aby ta daná osoba mohla vzít klíč, nastartovat, jezdit a užívat si to auto. A připravíme tam ještě spoustu dalších věcí k tomu, ale teď ti řeknu, až tady budeme společně s tím daným člověkem a budeme mu předávat ty klíče. Takže jdeme se za ním podívat. Ahojte. Ahoj. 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 Lukáš, ahoj. Tak, já jsem vás tady pozval teďka. Ono úplně, to je Vanda. A Vanda úplně neví až tak, o co jde, ví jenom nějaké indicie, protože ty si včera viděla Insta Stories od Terči, že? Mm-hmm. A no řekni to sama, jak to bylo. No procházím si storička, Tereska tam na takovém krásném pejskovi leží a... To je byl krásný pejsek, to byl úplně obrovský, obrovský pes s obrovskou hlavou. Oháři nejsou zase tak velcí, ale možná Tereska malá. A Tereska tam dala takové halo, že pokud má u sebe v přáteli nějakou maminku, která by potřebovala auto, ale nemá na něj, tak ať se ozve. No. Já bych úplně neříkal, že třeba nemá na něj, ale prostě ho potřebuješ k tomu, aby ti to nějakým způsobem usnadnilo fungování v životě. No, dobře. Jo, spíš tak bych to řekl. A my jsme si vlastně, dostal jsem číslo, ráno jsme si zavolali
A já jsem prostě cítil jsem, že Vanda je ten správný člověk. Nikdy jsme se neviděli, nikdy jsme se neznali a zavolali jsme si, když jsme spolu byli, tak půl hodinky, že, dohromady si myslím. Možná, pro mě to bylo šílené v tu chvíli, takže ti neřeknu, jestli to bylo dvě minuty. Vanda byla trošku v šoku, protože ji někdo zavolal a řekli takové věci. A podle mě, věřila jsi tomu hned, nebo říkala jsi, ne, si... Ne, já jsem si říkala, tak budu jedna ze sta nebo něco, jo, tak přijď na nějaký casting. Ne, to vůbec, to vůbec. Já jsem prostě cítil, že to tak je a teď jsi tady. Já jsem za to strašně moc rád. Strašně rád jsem tě poznal, tebe jsem taky strašně rád poznal. A ještě jsou tu potom dva prcci, kteří momentálně hrajou Forzu na volantu. Vanda je z Nového Jičína, má dohromady tři děti, je to tak, a je samoživitelka. To znamená, že máš prcky a staráš se o ně asi sama v tuhle chvíli. A řekni to sama, já to nechám na tobě, já nechám ten příběh na ní, ať to řekne, jak to je. A nebudu jít do toho vůbec kecat. Dobře, jsem maminka samoživitelka. Úplně přesně mám ve své péči ty dva starší. Uh-huh. A tu mladší má tatínek ve své péči. A ten důvod, proč uh-huh. bych potřebovala to autíčko, je to, že bych mohla být častěji se svojí dcerou. Jo? Mohla bych si zažádat o střídavou péči a vozit tu Zanku do školky každé ráno a uh-huh. jistit si pro ní odpoledne. Ty jsi říká, že bydlíš někde dál od školy. Je to vlastně 8 nebo 12 km od Nového Jičína a uh-huh. není tam autobusový spoj, který by mi umožňoval odvezu skoro školky a pak jít do práce. Jasně, hlavně by to bylo hodně by to zabralo času, než bys čekala na autobus, šla tam. Jo, kdyby to zabralo čas, tak jako bych to podstoupila, jasně, kdyby tam ty spoje byly, ale nejsou. Uh-huh. Takže vlastně to vypadá tak, že se vydáme jenom o víkendech. Takže když to málo. Jasně, chápu. Já tady v Jičíně nemám školku, takže v podstatě Zuzanku nemůžu mít u sebe. Uh-huh. A vy už chodíte doma do školy, že? Ano. Jo, jste, takže už jste sobě stační pěkně. Uh-huh. Jo, je to tak, tak to je správně. To je správně. Takže je to primárně kvůli tomu, aby si mohla být víc se Zuzankou, si říkala? Víc se Zuzankou, určitě. To auto dává i jiné možnosti, jako no, jasně. Nějakou svobodu. Dostaneš se úplně kam, jenom můžete jezdit na výlety, ano. Můžeš když být prostě mobilní. Když se něco stalo jakože párkrát, tak se neměla jak a třeba musela jsem oslovovat známé. Anebo, no jasně, to chápu. To není každému hned příjemné. Jako, no jasně, tak hlavně, žádat. Hlavně je vás hodně a podle mě potřebujete větší auto, abyste se mohli přepravit. Já myslím, že bychom se jako dostali i do malého autíčka. No, máme tady jednu Miatu a to si myslím, že byste se nedokázali svést. Ale já jsem dlouho vybíral auta. My jsme jezdili i po několika autech. Volali jsme na spoustu inzerátů. A trvalo nám dlouho, než jsme našli auto, které jsem uznal za vhodné, že bude to nejlepší pro nějakou rodinu. Protože bylo by špatné, kdyby to bylo nějaké dvoumístné se sklápicíma sedačkama. To by moc nedávalo smysl. No a já jsem se rozhodl, já vím, že to zní šíleně, ale já jsem se rozhodl, že to auto prodám a ty nevíš furt, jaké to je auto. Teď víš možná značku, protože vidíš tady na klíčku. A poznám auto, hlavně, tady ta značka má jenom tyhle klíčky. To jsou prostě fakt? Ty... No. Oni mají tímhle specifické klíče, jo? Mm-hmm, tak nevím, třeba Peugeoty mají úplně jinak. Úplně jiné, jasné. No tady takový, tohle je myslím... Fordy mají prostě tady tyhle. Aha, to prozradila, že to je Ford. Ano, je to Ford. Nebudeme spolu řešit, kolik to auto stálo, je to úplně jedno. Jenom jsme tam udělali fakt obrovský servis, koupilo se to auto a mám pro tebe spoustu dalších překvapení, které neřeknu ani tobě ještě. Já bych ti strašně moc rád chtěl tyhle klíčky dát, jen tak, a jediné, co za to po tobě chci, je 1 koruna. Já ti to auto prodám za 1 korunu a budem ti ho servisovat, budem se ti o něho starat a bude tvoje. Není to tak, že bude na mě napsané nic, do mého dostaneš ty a bude na tebe napsané a máš svoje vlastní auto, se kterým se můžeš přepravovat, můžeš s ním cestovat na výlety, můžete jezdit do školky a jediné, co ti řeknu, že se tam vleze hodně, hodně, hodně věcí. Takže tady máš klíčky. Mm-hmm. A já jediné, co po tobě chci, je 1 koruna. Já se pojím, jestli mám nějakou pokapsák. A zrovna tady mám takovou pro štěstí korunku. 1 koruna.
A za to máš tady ode mě klíčky. Jo. Jsou tvoje, od teď. A půjdeme se teď spolu na to auto podívat. Mm-hmm. Jo? Jenom dopředu říkám, není to Ford Mustang. 4 litr ve Shelby úpravě. Aha. To není. Ale? Třeba se v něm svezu jednou. No, já si myslím, že to určitě nebude problém. Ještě než ho odkryju, tak já ti řeknu ty překvapka, chceš? Jediné, co jsme nezvládali, protože na to tady nemáme technologii a věci, je to, že na tom autě jsou nějaké oděrky a jsou trošku zašlé světlo. Já jsem se domluvil s mým kamarádem z Vyleštěno EU, který sídlí v Novém Jičíně a on mi leští úplně natáčí. Všechny... Co? Natáčíš. Natáčím. A který mi leští úplně všechny auta a stará se mi o ně. Tak já ti pak na něho dám telefonní kontakt. A on mi slíbil, že ti to auto celé rozleští, rozleští ti ty světla a ještě ti ho celé kompletně vyčistí, jen tak. Aha. Jo, to je první překvápko. A víc ti jich zatím říkat nebudu. Nelinko, pomůžeš mi odkryt to? Můžu? Je to Ford Mondeo Kombi. Mm-hmm. Má tady krásnou karbonovou folii na kapotě, dobovou. Snižující. Tak, tak. Je to obrovské auto, není to žádný super sporták, ale pro vás je podle mě důležité mít praktické auto, do kterého se vleze spousta věcí. A já vím, že se tam vleze spousta věcí, protože jsem sklopil sedačky a takhle jsem si do toho lehl a nedosáhl jsem ani nakonec. A je to malý obsah, takže to málo žere. Je tam udělaný kompletní servis, jsou tam nové zimní pneumatiky, takže je to připravené na zimu. Máš tam na tom lité kola a co víc? Je to tvoje nové auto. Fakt? Jo. Ne. Je to tvoje nové auto. Budeme se ti o něho starat, budeme ti o něho pečovat. A ještě poslední věc, nebo předposlední, je ta, že jsem ti tam natankoval plnou nádrž. Takže... Pojď se projet. Projet? No jasně. Teď v tomto stavu, to pojď, asi ne. Pojď, jo. Chceš ho ukázat lidi? Po parkovišti tady. Jo. Ne, pojď. Koukej, má to mega zachovaný interiér, protože je to po důchodci. No. Je to právě po takovém starším pánovi. Má to prostě pěkný volant, pěkné sedačky. Všechno funguje tak, jak má. Je tam přehrávač na CDčka, rádio. Sedej. Já tohle video na chvilku stopnu, protože si možná ptáš, jak to, že jsme koupili auto se stočenýma kilometrama. Je to úplně jednoduché. To auto bylo nejspíš stočené jenom o 6000 km, což není nic zavratného. A navíc to měl starý pán, měl to už dlouho. My jsme ho nechtěli úplně drtit tím, že úplně slezte nám dolů z ceny, má to stočené, protože to nebylo o 30 000. Ale ukecali jsme ho aspoň tak, že nám dal k tomu sadu pneumatik navíc. Takže samozřejmě nějaký benefit tam byl. Ale jenom abych ti zodpověděl tuto otázku, proč jsme vzali auto, na kterém Car Vertical ukázal, že je stočené. Je tam kompletně vyvařený prach, protože byl trošičku zhnilý, takže je kompletně vyvařený. Auto, však nastartuj klidně. Dej neutrál jenom. To já neříkám, že bys to neuměla, tak? Tak, jo, ručku ještě to, tak. Je to kompletně všecko udělané, je tam vyměněný olej, udělané prostě všechny řemeny, kladky, všecko se, co bylo trošičku náznak špatného, tak všecko jsme vyměnili, jsou tam nové tlumiče. Je tam prostě úplně obrovská hromada dílů, která se na tom udělala. Hlavně vzadu je úplně strašně moc místa pro prcky. A ten kufr, však běž ven a koukneme se na ten kufr schválně. Jo? Je to dlouhé jak autobus. Tak. Ona je schovaná tam. Jo, už jsem fakt měla za to, že ne. Dělali jsme tam ještě nové blatníky, protože byly takové nemoc hezké. Mm-hmm. Takže jsou tam nové blatníky, ale podle mě to nejúžasnější na tom autě je fakt ten kufr. Ten je úplně obrovský a když koupíš sedačky, tak tam naložíš podle mě obrovskou skříň z IKEA, která se tam vleze celá poskladaná. To si myslím, že je největší výhoda toho auta.
matažné zařízení s pokličkou Peugeot, nevím, proč je tam poklička Peugeot teda, nebo to ten nevadí, klobouček. To nevadí, to... Ale má to tažné zařízení, což ty si úplně využiješ ty, ale je to každopádně... Tažné, určitě jo. Rozhodně bonus. Je to dobrý parkovací senzor každopádně. Jo, ne, zničí si to. Tak, zničíš toho tak, na sebou. Tak, přesně tak. Je to vzadu třímístné, ty už můžeš jezdit vepředu, že? Ale, no, takže úplně, úplně super a vzadu je fakt mega místa. Jo, je to parádní. Patrik ti to kompletně, jo, no to, není to úplně ten lak super čupr, ale Patrik ti to ještě celé rozleští kompletně a bude to podle mě auto, které ti bude hlavně sloužit a doufám, že s ním budeš spokojená. Doufám, že nebude fungovat taková ta hláška Fordem tam vlakem zpátky. Pevně v to věřím, proto jsme vybírali fakt pečlivě. Já to většinou slychávám tak na různé auta, jo. Tak doufám, ale že to tak pořád, nebude. Ale jezdí pořád, jo, to rozhodně. Kdyby ale to pravda, tak jich není tolik, ne? To je pravda. Prověřovali jsme to přes ten car vertikál, nejsou stočené kilometry, není to prostě bourané, je to všecko tak, jak má být, takže mělo by to být všecko v pohodě. A jak říkám, kdyby cokoliv, kdykoliv si tady vítana. Jo. Půjdeme se projet spolu teďka? Dobře. Tak jo. Já se tam děti chci tak jo. Taky. Teda. To se nevlezem sice všichni, ale já půjdu do kufru. Honzo, ty jsi smutný? No. Nebuď. Honza si to auto strašně oblíbil totiž. Já nemám rád Fordy, ale... Ale tohle jo. Tenhle je... Honza říkal, proč ho musíme někomu dát, já ho nechci nikomu dát, ono je tak super. Ne, já jsem nad ním strávil hodně práce, takže k tomu mám citový vztah, víš. Tak, ale tady kočka. Třeba kočko? Třeba ho tu sem tam uvidíš ještě. Kočka. To asi jo. Je tady. Ne, je to super. Je to super. Jsem rád, že to... My jsme to auto hlavně testovali, i Honza, i já, i Hans s ním jezdili. My jsme s ním včera byli ve Frýdku se projet a je to prostě úplně... Je to komfortní auto oproti těm našim, jsem tak chtěl nějak říct. Protože v našich jede, že tak se třepeš. A v tom Fordu tak pluješ pěkně po cestě. To je právě to, víš, že teďka prostě jak jezdíme těmahle autama, tak já jsem si úplně vzpomněl na to, jak jsem měl svůj první jiničku oktávku, víš. A prostě byla to loď, plavalo to všechno, ale prostě... Bylo to komfort? Ten pocit z toho auta byl úplně někde jinde a já jsem se tím vlastně vrátil do těch dob, kdy prostě jsem měl normální auto, vzpomněl tím. A ne, že bych teďka měl úplně normální, ale. Je to super, jakože fakt mě to bavilo a hlavně jsem do toho auta nacpal všechno, co jsem potřeboval. Fakt jako celou garáž bychom tady nacpali. No to jo, to je podle mě bezedné, to je jak takový ten, jak byla ta taška z Pekla štěstí, nebo co to bylo, jak tam tak vypadávali ti vojáci z té tašky. Tohle je to auto podle mě, protože do něho dáš úplně všechno. A proto si myslím, že jim bude skvěle sloužit. Tak. Já už se s nima kam každou pořádně jdu projet, protože už tam na mě čekají a už jsem na těšení, že se budou projet po svým novým autem. A ty. Holi, budeš trošku já smutný. Já si jdu projet svým tvrdým autem. Tak jo. Tohle je to auto, které jsem říkal, že byste se podle mě do něho nevešli. Jsou tam úplně nové brzdy, takže pomaličku si to... Zabržďuji, ať se to pěkně zajímavé brzdy tak, jako, tak, jak mají. Dobrý? Mm-hmm. Trochu oktanu. Even if I met you in another life, still feel like I would end up with you. You've got this kind of energy that makes me smile. I just want to settle down with you, my marigold, your marigold. Jak jsem slíbil, natankovali jsme úplně plnou, teda podle mě tam je 50, ale ještě něco bylo. A dali jsme tam 100, tam je to pořádně prožené. Teď to zavřem a jdem se projet. Jaký máš pocity z nového autička? Zžívám se, jo. Zžívám se s ním a pocity, já myslím, že mi to všechno dorazí až později, jo. Pak jako ten prvotní šok, teďkon co se děje, jestli se půl dne klepala samozřejmě, to prostě... A to není z čeho, tak se ti prostě ozval kluk z Frenštátu a řekl, že ti dá auto, no prostě. Je to neuvěřitelné. Ne, to je, za mě je to normální úplně. Já vždycky vymýšlím nějaké takové šílenosti. Chtěla bych říct něco, chtěla strašně poděkovat hlavně, že se něco takového děje. A to ani nedokážu vyjádřit, jak ale moc jsem vděčná. Víš, já říkám, že to není, já jsem říkal, že to není o tom, jakoby, abys mi děkovala nebo něco, spíš já jsem strašně rád, že to dostal člověk, který to potřebuje
a hlavně si toho jakoby užije a bude mu to pomáhat. A máš parťáka před námi. Já to nedělám kvůli tomu, aby si mi každý den psala SMSky a volala, že mi děkuji. Já jsem rád, že ti pomůžu. Já mlčím, protože já v sobě prožívám určitě čílené emoce, kdo mě zná, tak ví. Ale já jsem strašně vděčná tady za to. Hlavně i Terezce, protože to vlastně... Jo. Šlo to skrz ní. Přesně tak, no. Já jsem mi fakt volal úplně, já říkám, komu ještě zavolám, kdo by mi mohl poradit. A volal jsem tetě s různým známým a tak. A pak Terezka vlastně, tak já si zkusím nahrát storyčko. No a už to bylo. Já jsem tak trochu zapomněl ještě na jedno překvapení, které nás čeká na garáži. Tady tam teďka musíme dojet a ještě ti ho ukážu. Dobrý den. Já jsem si pro vás ještě připravil takové malé překvapko. První začnu tebou. Donesl jsem ti naše tričko v barvě auta. Takže máš tričko v barvě auta. Děkuji. A já jsem furt uvažoval, jestli ho nějak polepit to auto nebo ne. Tak jsem si říkal, že ne, že ať prostě nejsi třeba středem pozornosti, že lidi budou vědět, že to je nějak polepené, ti, co se teďka na nás dívají a tak. Ale mám pro tebe tuhle samolepku, je modrá a třpitivá, ty se budeš štít, tak je tvoje. Určitě si tam nalepím, jo. Potom tady máš kočku, to je naše kočka pro štěstí. Mm-hmm. To je přímo jakoby japonská kočka štěstí. To je taková naše samolepka, máme i design s tím. A potom tu máš ještě brýlky, když bude svítit slunko. A pro vás všechny tady mám samozřejmě taky trička. A vy si musíte jenom vyzkoušet velikosti, jestli vám budou sedět. A když ne, tak vyměníme a ať máte to správně. Jo? Tak to máte ode mě ještě takový maličký dar. Takže si to zpomíte. If we keep our good intentions and sell what we don't need, then life will bring us more than we can keep. Právě jsme došli na jednu skvělou věc, která mě ještě víc usvědčila v tom, že jsem to auto dal správnému člověku. A to je to, že za náma byli se kouknout v Avionu v Shopping Parku, když tam byly drifty. Já jste se tam byli podívat, že? To jsem rád, protože vlastně ty se znáš s Erikem, který se mnou stavil 46. Je to kamarád? Z Eco Garage, Erik. Tak to jsem rád, to je úplně, a vidíš to, ale to je úplně husté, že prostě se to dostal do správných rukou. Za to jsem mega rád. Ty jsi mi to řekla, mě to úplně, víš, jenom to bylo takové to poslední, že správně. To jsem mega rád. Každopádně, jak bude nějaká akce, tak rozhodně musíte přijet a rád vás pomůžu. Budem rádi, jo. Dobré? Prik nám jdeš na brigádu, jsem slyšel. Fakt? Budeš opravovat auta? Jo. Co? Už mým píska. Jo? Dobrý. A chceš dělat automechanika nebo něco takového? Ano. Chtěl bych, no. Jo? Od malička. To jsou hodiny a hodiny potom v garáži. Musím Zuzku odvést. Máš všechno? Jsi narazila kočku, jsi nakreslala se srdíčkama. Dobře, kočku, děkujem. Super. Děkujem. Hlavně žvicovat? Jo, jo. Měj se, vyspíkej mi prosím tě. Dobře. Ahoj. Čau, měj se krásně, ahoj. Čau. Opatrujte se, jo. Dobře, dojďte. Voláme si. Jo, půjde určitě. Kdybych mohla s čímkoliv, kdykoliv pomoct, tak jsem k dispozici. Ahoj. Potřebovali někoho na nějakou práci, co bych zvládla. Dobře. Měj se krásně. Ahoj Zuzi, papa, ahoj děti. Papa. Čau. Jo, dneska jsme. A je to. Já jsem mega rád. Je to husté, ale je to říct. Dobré to je, asi to ukončíme. Mějte se, zatím.
If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live.